Ahoj, Sheldne. Ahoj. Pereš si prádlo? Ovšem, že peru prádlo. Sobota večer je prací večer a jsem v prádelně, takže tvá dedukce je naprosto správná. Má dedukce je správná. Sheldne, ty jsi tak vtipný. Každopádně taky musím vyprat, protože mám oblečení tak špinavý. Nestoudně špinavý, jako ta nestoudnice, co si ho... Dobře, to už stačí. Nestačí, dál. Tak, co říkáš? Kapku asymetrické, ale není třeba se obávat. Prosím, Šel, nepotřebuju tě. Na co? Vem si mě. Nikam tě nevezmu, dokud se neoblečeš. No tak, Sheldne, ty a já rovnou tady. Penny, už po tisící ti říkám, že se šetřím pro někoho výjimečného. Možná nějakou milou, obrýlenou neuroložku. Třeba s kaštanovými vlasy. Myslím, že vím, jak změníš názor. To stačí. Mně to nevadilo.